Udělám to takhle, já si teďka vemu žužovku, protože žužová je in. No, žužová je hin, jo, no, tak jo, no, žužová hin, tak je hin, no, asi vezmu zase tu svou, ta nemá takový dostřel, vole, ale... Hochu, chceš něco říct? No. Máš tu růžovou, tu hyej, máš, že jo? Mám. Tak se na ní jenom koukni, nemusíš překlikávat připraven. No a? A vidíš tu kapitánku? Víš, jak vypadá? Nějaká brýlata žába, vole, no. Vypadá krnáčová, vole. Jak? Jak krnáčová. Hnutí ano. Jak... Je tohle. Ty pičo, vole, ale total. No fuj teda, vole. Nějaká krváčová, ty vole, fuj. Uvíš si představit, ty vole, někoho zabiju, kdo mě sejmul, nějaká krnáčová, hnutí ano, vole. No fuj teda, vole. To už bych měl, vole, pohře, vole. Jo, on mi tady napsal nějaký borec, moment. Seru na tě, vole, vrchovatě. Stáhni katě a jde dál, vole. Tak mi to zmizelo. Tak znáš to, ne? To, takový to lížu píču celý den, jazyk už mám broušen. Lížu píču pořádal, aby mi ten čurák stál. Aby pán vždycky stál, vole. Co dělaj kočenky vůbec? To blbnou, vole. Ačko? Seď, vole, to skoro stejný, ty vole, jedu na Ačko. Uvidíme. Upozorňuji, já to... No, co má být, vole, tím líp, ale těch torpedoborců, co vidím, tak se mi z toho dělá blbě, vole. Jo, nějaký Kishimas, nebo Ushinimas, nebo co to bylo. No, to máš dobrý, vole. Ale ta dluhka nic nedělá, vole, sejmeme ji. Ne, nebudeme už se... Jseš blázen, vole. Tady u těch letadlovek vyššího týru trvá díl, než oni nabijou ty letadla. To není, že je můžou hned vypustit. Ale někteří lidi, kteří za to hrají, tak jsou to fakt dementi. Tady ty letadlovky byly dělané pro lidi, kteří umí nějak přemýšlet a umí takticky myslet. Nejjednodušší, nebo prostě řeknu to blbě, ale pro blbce jsou určený křižníky a ty bitevky. Ale ono to taky jako musí s bitevkou trošičku umět přemýšlet, vole, víš, že máš dlouhý nabíjení, vole, no, no, no. Jo, a musíš taky, vole, přemýšlet tím, že bohužel, ale nevidíš, jak se jim nadává torpédoborce, přitom je to blbost, našeho torpédoborce vidím i bez optiky, jak to, že nepřátelského teda nevidím. No, to už je si otázka. Tím nějakou tečku, jo, jako... Budíš, mohl bych ho přehlídnout, ale kurva, vole, jak to, že ho nevidím. To no, nevím, a mě nejvíc štve to, no já nevím, jestli ho trefím. Budu se snažit. No jenom za 1020, to je na velkou vzdálenost. Ale trefil no, jsem. Hele, ale on to vrací, ne, on to vrací tomu chudákovi tam, vole. Ty krávo, ten dostává, to je zrovna ten... to bude Fénix. A vidím torpedoborec. Viděl jsem ho. Jo, jenže on točí, vole, no, za chvíli mi stejně zmizne, debil. No, tak on to otočil, toho netrefím. Oh, taky jinak se mi zmizel, vole, bohu ví, co dělá. A odpálil torpéda, jejich 6. Dám, kolik má 18 kiláků. Zkusíme dát letadílko, ať to vidíme pěkně z vrchu.
No, teď se můžu modlit, aby ho to zas... Ty krávo, já se poseru z toho. On to stočil. Jo, on to stočil, jak viděl ty šilky. To je nevýhoda střílení na dálku, no. A tak uvidíme, no. Tamhle mám dalšího, tak to mrdnem na něj. Já si ho nedám, vole, on zatáčí, kurva, jedna blbá. Ale jo, jednu koupil, za 3290. Tak, ten torpedobodec musí být na krkplej, vole. A myslím, že trefím. Nepřestřelil jsem. Já jsem trefil torpedoborce za 3290, vole. Peťo, nějak ti to tam mňouká, nechceš taky kočenky to pozvat ke hraní? Právě dělají blbosti, vole. Tak uvidím. Rve se to, no, dělají blbosti malý, vole. Kurva, někdo mi ho vyžral, těsně před dopadem, vole, mé munice. A 3300. To už je solidní. Teď mi zmizel teda. Ale tamhle bitevka. Ale tam má 18. No zkusíme. Mimo dostřel. Už mám všechno mimo dostřel, vole, no. Já ještě ne. Na tady obědu ten ten, vole, musím se přiblížit k ním, vole. A, vystřelil po mně, takže se stočit. Já mám 16-17, mám, vole, maximální možnou hranici a na tu stejně nedělám škody, vole. Jo, ubral jsem ji. Přes 4000. Mám 12, mám běžnej dostřel, vole. Zkusím ještě jí něco ubrat. Já nesnáším to střílení na dálku. No taky, to musíš předměřovat tak kurevsky, vole, že za tu dobu on stihne udělat, vole, 4 otočky, vole. No, naštěstí tenhle, vidím letadlovku, Peťo. Označím ji všem, aby ho viděli. Tak to mám, kurva, vole, takových 5 kilometrů, vole, mimo dostřel, minimálně 10, vole. Tak já ju mám na dostřel. No to mám 24 kiláků, vole. Ale je no. U ní torpédoborec, viděl jsem ho. Kdyby jeden, vole, tam má ještě křižník a tady před náma je křižník. Ta bitevka, pardon. Ty vole, tobě to tam mňouká. Ty tam máš kočičinec, ty vole. No dělají blbosti, perou se, no tak co myslíš, vole? Ale víš to, že šikana je zakázaná. Tak teď jsem přestřelil. Taky jsem asi přestřelil, protože ten čurák se vleče doslova. Uh-huh. Ne. A vidím torpedoborce na Bčku. Zkusím ho hezky, jen tak jakože po něm vystřelit. No ta letadlovka je se vožužlaná jak píča, vole. Těsně za něj to šlo, ale aspoň jsem ho trošku vyděsil. Teď se mi letadlovka ztratila, vole, mrdát. A tamhle bitevka. A vidím tu letadlovku. Zase zatáčí, vole, to je kokot, vole. Vidím tu letadlovku, někdo do ní střílí. Uvidím, jestli ji trefím. Taky jsem tam něco poslal, třeba se trefím. Tam bude za chvíli, jo, ta je dole. A teď to dopadlo, vole. Dobrý, vole. Zas mi to někdo vyžral, vole. Peťo, míří k nám torpedový bombardéry, bacha, jo. To mají blbý, vole, no. Já s tímhle nebudu zatáčet, to je prostě... To mám akorát depky. A sadím se, že tady v té mlze něco bude, co mě sejme, ne? Dá, já myslím od našich, ne? No něco jsem mu udělal jenom za 5-3, vole, no ty vole. A sejmul jsem si letadlo.
dobijeme životy. Tak dělají ty čuráci s tím nabíjením kurva celoročním. On se healuje, ta bitevka, jo? Dobrý, zabil jsem ho 2-4, vole. Kluci, o jednoho jsem vás zbavil. No, jen co nabiju, musíte mě ho udržet v zorným poli, vole. Já zkusím dobře předměřit, abych ho dobře trefil. Ne, netrefím ho, protože on to zase... Jo, za 5000 nějakých jsem mu dal. Zatáčel, pičo, hned má plný výkon, jo. Kretén, vole. A vy střílejte čuráci, ať to zabijete dřív, než to odletí, vole, nebo doletí. Mám nabito za chvíli, tak mu zkusím dát nějaký lepší úder. To už je magická skála, tam já už nemůžu kluci operovat. Kde jsi zase? Jo, no, 9000 jsem mu vzal, to už je lepší. Dobrý, tak ten už mě torpedama neohrozí. Jo, ty seš trošku dál za mnou, dobrý. Já jenom abych věděl. To je zmetek. Někdo mi ho vyžral? 5, 7, skoro za 8 tisíc jenom. A jo, to skoro nic neměl, vole. Tak to je mi jedno, když mi ho to aspoň... Trošku mu tady ničím letadla, vole. Vůbec mi to ale nevadí, vole. To je od té bitevky, kterou jsme sejmuli. Teda bitevky, letadlovky. A jo. Taky jsem si pár sejmul. Mám 3 sejmutý letadla. Já jich mám 5 jenom. Já pojedu na Cčko, Peťo, jo? Já jdu tady k Bčku, že budu mít za chviličku v dostřelu bitevku, která teď dostala ale pěknou serku. Jo, vidím, jo. Není to ta na tom Bčku? Jo. Aha. Prý jsem odhalen. Dobrá si ta bitevka, no. Zkusím ju zasáhnout, doufám, že nezrychlí. Pokud ne, taky zasáhnu. Nezrychlí. Za 6700. Zase se vyléčím trošku. Jaké máš, Peťo, damage? No, jenom 19. Tak já mám 54536. Tam hodil mlhu ty nebo někdo jiný, vole. Kde? No u tebe, máš za sebou torpedo, borec. Za sebou? Za sebou. Jo, vidím. Ty krávo. To jsou ten, kurvy, vole. Ten, co jsem ho mohl dal, ti říkám, vole, že jsem mohl dát mlhu, vole, ne? No já ho nemůžu zabít, vole. Já ho mám za skálou, vole. Já ho vidím. Vím, kde je. Já ti ho označím, no. Nemusíš, já ho vidím, nic jsem tě na něho upozorňoval. Teď se schoval, vole, teď ho nemám. Teď ho potřebuji vidět, vole. No jenže já když ti ho, já nemůžu moc vidět, jestli on, a musím stočit dělo. On mě vidí. Hele, já vyjedu, když tak chcípnu. Ale ty ho musíš tím pádem dodělat. On mě vidí, ale kde je čurák, to nevím. Jo, vidím ho. Jede na mě, Peťo, jede jo. Na mě. Tak jeď ke mně. Je dole. A už ho no, už dál, bo, dobrý. Ale poslal torpéda. Jo, poslal. Já to zkusím nějak stočit, abych chytil aspoň jedno. Dobrý. Dobrý, nařeším. Takže torpedo borec je vyřazené, jo? Tak jedu na Cčko, ne? Nebo co to za poslední bod? Aha. To ani nestihne dole, když máme 903, vole. Aha, a zbývá... Moment. 7 minut, ale máš 903, vole.
To dřív vybodujem. Teď mi zmizel, ale ten torpedoborec jede jakoby na naši letadlovku. Ten druhej, co je poslední naživu. Nemá nárok, vole, už ten náš jeden torpedoborec už obsazuje, vole. Aha. Ty vole, tobě to tam mňouká. No, dělaj blbosti, rvou se, kravinky. Však co? A tak není to nejhorší, jako 57 tisíc, to je solidní. Co zhrávej na výdělek. Co si ještě aspoň obsadit teda, když už to... To nestíhám, no tak ty možná, ale já to nestíhám, vole, jsou daleko, mi tady jsou tvar 20... Tady 20,9, vole, no, 21 zlu max. Tak. Už 10 bodů zbývá. Kde, vole, jeden? Aha, hotovo, vyhráno. Tak tohle byla celkem čistá bitva. To byla, vole, no. Kluci si špatně rozvrhli strategii, jo. Já jsem si tam moc nezastřílel, ale... Tak jsem si vydělal 95 tisíc. A tak já jsem si vydělal 105, ale expu málo. 1070 mám expu. To jsem měl mín teda, vole. A ještě jsem si co si splnil, ty vole. OK. Tak výborně. Tak OK. Tak dáme další bitvu, ne? Okamžik, okamžik, okamžik. Potřebuji tohle. A mám zase...